Hodně štěstí. Dobrý den, co to bude? Zdravím vás, plnou, díky. Fajn, pane, máte plnou. Díky. Tak co? V pořádku. Říkal, že ti děkuje a pak rychle zmizel. Zaplať pámbu. Mám tady pro tebe odměnu, Tome.
Tohle je úplná novinka. Dost se od jiných aut odlišuje. Má jako první sériově dělaný auto aerodynamický tvary a tak vypadá poměrně netradičně. Mně připadá zajímavé, ale spoustě lidí se to nelíbí. Hlavní ale je, že dobře jede. Kradneš ho úplně snadno. Podívej, stačí takhle zastrčit drátek a je to. Takovýhle auto má jeden chlapík, který bydlí v Oakwoodu. Parkuje s ním před garáží vedle domku. Díky.